To jsem si jen tak vyklízel šuplík, když jsem najednou našel něco, o čem jsem si myslel, že už jsem dávno ztratil. To si děláš iPhone 3GS. Zatímco už čekáme na 17, já jsem našel svůj úplně první Apple, který jsem tedy vyměnil za tablet od Samsungu. A to už je víc jak 14 let. Ta léta se na něm docela podepsala, takže mě hned napadlo, bude ještě vůbec fungovat? Po takové době v šuplíku je baterka samozřejmě úplně mrtvá. A první problém je tenhle 30-pinový konektor, který se už dlouho nepoužívá. Naštěstí mám nekončící zásobu kabelů a po chvíli jsem našel ten správný. Takže teď už ho jen hodit na nabíječku a modlit se, že naběhne. Lidi! Nechal jsem ho tedy ještě pár hodin nabíjet a pak to zkusil znovu. No a to už na mě vykoukla úvodní obrazovka s nastavením a poté, co jsem ještě do něj dokázal procpat svoji náhradní simku, jsem se konečně dočkal. To je nostalgie. A musím říct, že 3GS ani po letech nestratilo dech a vše je pořád svižné. I když jde o staříčký iOS 6. Dokonce jsem v nastavení našel i propojení s Nikem, kvůli kterému jsem ho původně chtěl. Ale to ostatní už moc dobře nefungovalo. Vše požadovalo iTunes, házelo chybu nebo vůbec nenaběhlo. Alespoň foťák je stále funkční, i když se na něm čas taky podepsal. A úplně jsem zapomněl, že 3GS umělo screenshoty nebo hlasové ovládání. Schválně mi napište, jaký první iPhone byl ten váš a jestli ho doma ještě najdete. Já mezi tím tohle stařečka zase uložím ke spánku a možná se uvidíme za dalších 15 let.